V dnešním videu se mi podařilo vytrolit několik hráčů jenom pomocí medailonku a auta. Jestli chceš vidět jak, tak se dodívej až do konce. Jdeme na to. Tak jo hoši, náš cíl je jednoduchý. Zabít bose, získat medailon, potom získat auto a sniperku a potom můžeme začít trolit hráče naplno. Doufám, že tady nikdo nepadá, protože to by se mi nelíbilo. Nechtěl bych, aby tady se mnou někdo byl. Já si chci vzít medailon a jít pryč. Nechci tady úplně s nikým fajtit. Musíme zabít bose. Tak jo, nahitujeme ho. Aby šel dolů, pak na ně hodíme klingry, jo, ale důležitý je ten začátek. Tak jo, první klingr hozený, druhý klingr, třetí klingr, už jsem mu skoro sundal shieldy, pojď. Tak jo, budeme ho mít nahitovaného, už pořádně, máme ho krásně nahitovaného, takže nice. Teďka už nesmí jenom nikdo přijít, kámo. Tak jo, budeme mít bose, tak, boss je zabitý, medailonek si beru, shieldy taky, do safe určitě nejdu, kámo, já mám strach, co když tam někdo bude? No to je dost velká pravděpodobnost, ne, že by tam někdo byl. Jako mám full hápka, mohl bych se tam jít podívat, že? Tak jo, čeká tady někdo, ano nebo ne? To je otázka. Prosím, ať tady nikdo nečeká, ať tady nikdo není bugnutý, ať tady není nikdo, kdokoliv, cokoliv. Nice, beru si sniperku. Tak jo, že jsme na lutění, snad tady nikoho nepotkáme, protože my chceme jít pro auto. A už budeme mít všechno, co potřebujeme k tomu, abychom mohli začít tady s tím trolem. Takže snad to vyjde, já už mám teda úplně vše, takže snad se potom někdo napálí, ale já teďka už jdu jenom pro auto a mizíme odsaď, kámo, mizíme odsaď. No a tady máme vypleše, nádhera. Nejlepší by bylo to SUVčko, protože tam se lépe střílí, ale tohle se taky docela dá, jo, ale SUVčko bychom potřebovali docela dost tady na tohle, takže já si zkusím rychle někde to auto vyměnit, navíc tady to auto je hrozně hlučné a bude to vzbuzovat strašný rozruch. To my nechceme, my si chceme schovat a trolit lidi pomocí medailonku, takže tady na tohle auto vůbec nepotřebujeme, jo. Tady budou někde ty SUVčka, tady vždycky bývají, kámo. Je tady krásně jedno, úžasné SUVčko, které my potřebujeme. Takže se ho bereme a jdeme někam do středu zóny, kde to budeme trolit, kámo, ok? Takže jdeme na to. Já to teďka tady musím nějak strategicky umístit tady tohle auto. Hele, tady je nějaký týpek, ale to já úplně nechci fajtit, já bych nejradši teda se schoval. A do toho křoví, potom schoval ten medailonek, tak udělal bych to takhle, jo, upřímně, takhle. Vidím tady týpka s medailonkem, který bude hungry, já to tady přejedu, takže udělám takhle. Ten týpek bude muset přemístit to auto, já se schovám do toho, do tady tohohle křoví a mně přijde, že tady ten týpek, jelikož právě už má jeden medailonek, tak určitě bude chtít další a říká si, jak to, že to tady tak leží, pošli, uvidíme, podle mě tak vyjde, jo, ale jako zatím ten týpek vypadá, že si toho nevšímá, ale je to prostě medailonek v autě, jo, vypadá to docela sus, takže úplně chápu, že právě se na to nenapálí úplně každý, ale je to fajn troll, je to vtipný troll. A já vám ještě chci ukázat, jak to funguje, když to ti lidi vyzvednou ten medailonek tím, že budou muset přesunout to auto, ok? Takže počkáme na tady toho týpka, který má právě ten medailonek. Ale hodně lidí už to zná, protože na TikToku je to hodně populární. Každopádně funguje to tak, teda, že vy se schováte do tady tohohle křoví, počkáte, až někdo půjde do tady toho auta, protože ho bude chtít přesunout. A jakmile si nasedne, tak zmáčknete spoušť a zabijete tady tohohle týpka. Je to srandovní, protože ti lidi většinou vůbec neví a jsou fakt úplně zmatení, že oni se jako snaží vzít ten medailonek a potom z toho jsou jenom komplikace pro ně, protože je hnedka zabijete. Je to takové vtipné. A ten týpek je někde u mě. Hele. On ví, on asi ví, kámo. Hele, on počkej, možná neví. On se bude snažit zničit to auto, nesmí nás trefit, jak jsme prozrazeni. Dobre, už jsme prozrazeni, už to nevíde. Každopádně i tak jsme mu dali docela troll, ne? Nevěděl. On asi bude zdrhat, ale had jeden. Každopádně medailonek tady zůstává, no tak co s tím? Je to těžký někoho napálit, tady hodně lidí už tady tuhle techniku zná a právě úplně to nechcou riskovat. Hele. Hele, taky nevěděl, máme ho, nice, hoši, let's go, ty týpek si šel taky pro medailonek, tohle je takový poloviční troll, ale ještě se to docela dá brát jako troll, jo, protože šel pro medailonek a já jsem ho překvapil, ale nejlepší ten troll je s tím medailonkem, když se ho někdo vyzvedne, bohužel, naše pozice byla prozrazená, my musíme teďka jít do auta a jít dál, kámo, protože bohužel musíme, není cesty zpět, už nás jednou propálili, já si možná místo tady té turetky vezmu tohle a tohle si můžu vlastně dohýlovat, takže krása, kámo. Mám kilo, super. Tak jo, já si použiju tohle, abych se dostal do auta. Potřebuji si jenom vzít tady ten medailonek. Děkuji a dostaneme se teďka do zóny a tam to uděláme znova. Nebo do zóny. My už jsme v zóně, ale chceme jít do nějakého bližšího středu zóny a hlavně musíme mít křoví, že jo? Protože to je základ toho trolu. Když není křoví, tak není prostě troll. Každopádně tuhle hru, kdybychom vyhráli tady tímhle s tím trolem, tak by to bylo fajn. Já bych chtěl napálit aspoň jednoho týpka tím, že on půjde, já ho zastřelím zrovna, jak nastoupí a bude to vtipné. Takže já to udělám takhle, že to dám tady, vyhodím ten medailonek, přejedu ho tady, on bude muset posunout to auto, já jdu tady a schovám se do křoví. A schválně, jestli to na někoho bude fungovat, kámo. Protože musí přece někdo jít a chtít tady ten medailon. Zadarmo. Hele. Dívej, on bude chtít přemístit to auto. A... Já jsem jenom hloupej.
Ale mohlo jsem to mít, to je ono, vyšel ten troll. Který ten týpek je najetej, rychle pryč! On má taky tohle, bohužel, to asi nezvládnem, hoši. Každopádně, tohle je dobrý docela. Oni se fajtí, možná mě nechaj. Nech mě. Já jsem tady jenom ubohý troller, prosím, nech mě. Každopádně, hoši, rozdávám V-Bucksy, takže kdybyste někdo chtěli, tak mi nezapomeňte napsat vaše jméno, do komentářů dejte odběr a já teďka musím zdrhnout, hoši, takže jdu tady. Musím jít pro pizzu, rychle pro pizzu. Rychle, než mě zabijou. A když dáte odběr a napíšete vaše jméno do komentářů, tak potom někoho vyberu a rozdám vám skiny. Ale teďka se musím dohealovat, kámo, takže dejte rychle odběr a doufám, že mi to vyjde, kámo. Zase mi to nedalo prostě armor, někdy to prostě nedává shieldy, já to nechápu. Dobrý, to si dám. Kámo, dívej, jak mi to krásně vyšlo. Ty kokos. Fuu, já jsem ten troll pokazil, kámo, ale ten byl dobrý. Podařilo se to, on si ho fakt chtěl vyzvednout. Kámo, actually, tenhle troll byl extrémně dobrý. Jediná nevýhoda tam byla, že on právě nasednul a jak to bylo z kopce to auto, tak já jsem střelil výš, než ono to bylo, že jo? Já jsem to měl špatně předmířený a to byla moje chyba, no prostě, ale byla to sranda, kámo, to byla mega sranda. Ty kokos, tady ten troll vyšel mega dobře. Jedině teda musím polepšit svůj aim na snajperky, když je auto s šikma, protože ze šikma se na to špatně střílí, upřímně, ze šikma se na to hodně špatně střílí. A já jsem mu ten medailonek dokonce nechal. A jo, teď mi to došlo, že on mi rovnou dokonce vzal ten medailon. No to je taky docela nevýhoda, ale je to sranda. Kdybych ho zabil, tak to bude větší sranda, že jo. Hele, týpek. No, každopádně, musíme teďka zahrát trošku víc safe, protože dáme ten medailon, máme na co bejtit. A už po mě střílí. Jo, už ho vidím. A on mi zničil kolo, kámo, nechtěl bych, aby mě zabil tady kvůli také blbosti. Takže jdeme. Já rychle pojedu odsaď pryč, protože nechci fightit s týpkem, který mi sebral medailon, to asi úplně nepotřebuju. Ale vezmu si tady to auto, které jsem tady nechal předtím. A tady s tím autem se budu snažit vyhrát jako hoši. Zkuste to taky. Tady tohle není žádný bug, takže za to doufám nemůžete dostat ban. Za tady tohle snad ne, protože to je normální funkce hry. Takže to určitě zkuste, je to mega sranda, mega mě to bavilo to zkoušet. A nevím, no, přišlo mi to docela zábavný. Každopádně tady potřebuji tohle auto znova. A ještě potřebuji svůj medailonek zpátky, že jo, hoši. Takže prosím. Mohl by se tady ten týpek uskromnit a tady ten medailonek mi dát, prosím, já si ho rád vezmu. Tak jo, tady se fajtí hodně, kámo, tady se fajtí až moc. Tyjo, tady jsou lidi, OK. 4 lidi poslední, tady už asi nemáme koho vytrolit, kámo, tady už asi není koho vytrolit, bohužel. A už ho vidíme toho týpka, už mi to tady padá, super. A je tady, jo, je tady. No nic, hoši, je to nic. Nebudu fajtit tady s týpkem, který je nějaký najetej, to já musím mít pryč, já jsem tady nechtěl tohle vůbec dělat z začátku. Pomoc! No nic, týpe mě úplně vypleská, ale úplně. No nic, hoši. Ale troll docela dobrý, nebylo to špatný. Já jsem se fakt snažil to udělat co nejlepší. Bohužel nevyšlo to, ale nebylo to špatný. Děkuji vám, že jste si koukali na tady to videjko. Dejte odběr, like a napište vaše jméno do komentářů. Mějte si krásně a čau.